Tak ahojte, já vás zdravím u nového videa. Promiňte, pardon. No, dneska pojedeme takový na ten delší čekový let. Pojedeme z Náchoda do Teplic nad Metují, pak pojedeme z Teplic nad Metují do Adršpachu, pak do Trutnova, pak z Trutnova do Hradce a v Hradci to ukončíme. Je to takový delší výlet. Já doufám, že si ho užijete. Už jste dostávali už se chystejte na 18.1. Tak se doufám těšíte, tak si dejte něco dobrýho a užijte si toho videa. Zatím za chvíli. Já vás zdravím. Teď jsem na tom hlavním nádraží. A dneska, jak jsem říkal, projedeme se do Teplic, ale už mi to tam naskakuje 5 minut zpoždění. Nevím, jestli to v Teplicích stihneme. To je otázka. Jako, nevím, jestli to stihneme. Tady. No to je otázka, jestli to stihneme. Tyhle, no. A na rychlíka kolem mám tam nějakou rezervu 10 minut, si myslím, že to už nemám ani sídnout nikam tam jako do budovy, takže rovnou budu přes aplikaci Můj vlak si najít nástupiště, to tady poznám, jestli tam stojí rychlík nebo ne. Pořídil jsem si na vás stativ, takže takhle. A že si dneska to video užijete. Už se moc těším, až si to spolu vychutnáme. Ozvu se u vlaku. Káma se rovnou z cesty. Deštiáru. Asi ve 3/4. A uvidíme se u další části. Krásný čistý.
Podívám se na záchody. Tady. V podstatě jedna. Podívej, jak se tak podíváme po vozu. A tady je takhle ten voz. Do svýho kupéčka. Taky jako... Tady je takhle. A tady mám takové své kupéčko. A takové je moje kupečko, tady se dá jako otevřít jinak okna. Zásuvka, topení, tady je klimatizace na léto a tady mu takové topení. Tady si můžeme nastavit zvukohlášení, takhle si tady můžeme i rozsvítit. To vím poprvé. Tady jsou i zásuvky, to je i níňuňa. No. A my už jedeme. Já se ozvu za chvíli z cesty. Tak my jsme v tom rychlíku a vy to nic v noci tak neuvidíte, protože je tma. Něco třeba takhle trošku uvidíte. Interiér vlaku jsme si určitě prošli. I v Regínce jsme si je, ještě v Regionově jsme si to prošli. Takže tak. Si myslím teďka ve Velkých Svatoňovic. Teď nevím, ale buď to jsou Svatoňovic, ne, Rtyně jsou u Červeného Kostelce, nevím, nechám, jo, Velké Svatoňovice, jsme mohli tak vidět. No, teď momentálně dojíždíme do těch Velkých Svatoňovic. A tohle mají být takové Velké Svatoňovice, jo. Tak i nádraží mohli udělat větší trošku. V těch Velkých Svatoňovic. A teď jdem vlastně do Hradce Králové a to bude náš cíl dnešního dne. Teďka jedem. Projíždíme tady. Někdo něco opravuje a my jedeme. Možná to uvidíte dobře do mašiny. Jo, je vidět trošku. Jo. Je tam vidět mašina. Jdem vzadu, za mnou dělají portál. Takže tak.
určitě příště bude ještě nějaký video s bukama. A tady jsou ty... Někdo mi dělal na hlas repra. A mě to tady řvalo. Ale jako fakt. Mně přijde, že tohle jsou kouče. No se dá. I tamhle to se dá zvednout. A můžeme si to zkusit zvednout, ale trošku to už je proježděný. Takhle. A nebo tady, no, zkusíme to tady. Nějako... O tohle? Nějako stopí. Takhle to je pro velký, kteří rádi stůl. Dáme to dolů. Tak teďka nás bude čekat stejně rtyně. Teď budu rtyně, ne rtyně. Červený kostelec, teď bude. Takže. No, takže se uvidíme někdy příště, ale ještě video samozřejmě neukonču. Protože ještě uvidíme, co nás bude třeba čekat ještě. Nějaký jiný zajímavosti nás můžou ještě jiný čekat. Cokoliv nás může čekat. Ale je to krásný. Mám tady klídek, protože to jsou ty moderní kupéčka, ale nejvíc bych chtěla, že třeba jsem jednou měla plánu jet s vámi regiojetem, ale říkal ne, ale zjistil jsem i, že České dráhy mají takový, já jsem říkal, to je nějaký starý vůz a on to je moderní. Má první třídu a business třídu, což mě jako docela zarazilo a překvapilo. Takže já bych se tím rád někdy projel, ale já mám jako do druhé třídy, takže... No, co mám dělat? Já si třeba doplatím, ale business je drahý. To máte jako kdybyste si chtěli pořídit, nevím, taky na 1000, pak 1500, což máte za jeden den cestu za výlet. No a to bych já dal za business třídu, za business třídu. Že tohle bych dal za business třídu, ale musím si něco pořádně někdy uvědomit, jestli to je dobrý kupon, ale i druhý třídy nejsou zase špatný, ale jako třeba nejsou tak pohodlný jako jedničky. Jako měla už jsme se, jako my třeba projížděli tím Foxem, tak to je úplně stejný vůz, jak měla teďka regionovou, Tortona, to je úplně stejný vůz. Úplně stejný vůz to je. Akorát to, no, to vyráběli Poláci, no, to se řekne Poláci, no. Poláci, no. My s tím nic neuděláme, no. Ale oni mají i takový ty regiolišky. Ne, Regio Shark. A to je úplně stejný, ale akorát je takový divný. Za mě je strašidelný, strašně. A teď pojďte si užívat cestu.
jsme v Jaroměři. A za chvilku budeme vystupovat. Koukneme, jak ten Jaroměř vypadá vůbec po dlouhé době. Dobrý den. O jo, je tak. Počkáte tady se mnou 8 minut. Rady, počkáte tady se mnou 8 minut. Ale ty jsi kapitán. Tak už jsme v Hradci. Tak já se vám s vámi tu rozloučím. Mějte se hezky a uvidíme se už vždycky. Ještě u nějakého někdy videa takového. Tak zatím ahoj.